Dámy a pánové, vážení hosté, opravdu mám radost, že jsme se tady sešli v takto hojném počtu. Moje jméno je Veronika Wolf a já jsem zde za kancelář prezidenta republiky. Srdečně vás vítám v nejvyšším burgrabství Pražského hradu a je mi opravdu velkou ctí, že vlastně můžu tady zahajovat projekt Věda na hradě, který vznikl, řekněme, spojením skvělých institucí Univerzity Karlovy a Ústavem organické chemie a biochemie Akademie věd České republiky. A společně teda s kolegy ze správy Pražského hradu jsme dali dohromady dnešní večer. Nicméně to je jenom začátek a idea je taková, že vlastně se jedná o cyklus přednášek, vlastně popularizačně vědeckých přednášek, a který bude probíhat každou první středu v měsíci. Takže příští bude 6. prosince, ale o tom vám řeknu později. A každopádně já už tady dlouho nebudu zdržovat, protože jste jistě všichni zvědaví na tuto skvělou přednášku Biologická a kulturní rozmanitost světa. A já tady si dovolím předat slovo kolegovi a členovi týmu, který vlastně na tom pracoval, aby uvedl speakera. Tak dobrý večer, vítám vás na první přednášce tohoto cyklu a je mou velmi milou povinností uvést dnešního přednášejícího. Já se jmenuji David Štorch, jsem členem organizačního týmu, pracuji v CTS, Centru pro teoretická studia. A důvod, proč uvádím přednášejícího zrovna já, je prostě ten, že je mi oborově blízký. Tu praxi asi budeme tady opakovat, vždycky bude moderovat ten, který aspoň trošku vidí do té problematiky. A Vojtěch Novotný je ekolog, biolog, já taky. A není asi úplně náhoda, dokonce bych řekl, že je to v jistém smyslu příznačné, že začínáme právě ekologií. Ekologie je určitě důležitá disciplína, která má co říct k měnícímu se světu. Mimochodem právě ten cyklus vědeckých přednášek má být zaostřen tak, aby měl nějaké přesahy, aby ty přednášky říkaly něco o změnách světa, které kolem sebe vidíme. A ta ekologie je z tohoto hlediska rozhodně důležitá disciplína. Další věc je, že ekologie jako disciplína je v České republice na velmi dobré úrovni, dosahuje ve svých některých větvích opravdu špičkové úrovně a je tady několik velmi významných osobností, které opravdu jsou jaksi světově známé. A řekl bych, že právě nejznámější, a to je jak u nás, tak ve světě, je právě profesor Vojtěch Novotný. A to proto, že jeho výzkum se velmi rychle stal, jak si přehoupil přes hranice České republiky. Profesor Novotný je šéfem vlastně nejvýznamnější biologické stanice na ostrově Papua Nová Guinea a jeden z vůbec nejvýznačnějších tropických ekologů dneška. A jeho vlastně hlavní přínos, teda těch přínosů je celá řada, ale řekl bych, že ten je vtip, proč se stal tak významným v tom světovém měřítku, je, že on jakoby jeden z prvních pochopil, že pokud chceme porozumět tak komplexnímu systému, jako je tropický deštný prales, tak ho musíme nejdřív rozebrat na prvočinitele. To znamená, on ve spolupráci se svými kolegy s papuánci, vlastně domorodými parataxonomy, začal rozebírat prales, tomu v okolí té stanice, tomu potom nestačilo, začal působit v mnohem širším měřítku, potom začal dělat různé ekologické experimenty. Dneska vlastně jeho výzkum zahrnuje řadu tropických oblastí, nejen na té Papuinové Guineji. Založil nějaké trvalé plochy, jednu trvalou plochu, což je síť trvalých ploch prostě v mnoha pralesích po celém světě. A jako poslední akvizice je, že postavil jeřáb uprostřed pralesa, pomocí kterého zkoumá ten prales. To znamená, ty jeho aktivity jsou opravdu obrovské a jeho výsledky vlastně přispěly k porozumění té tropické diverzity, o které bude tady řeč. Mimochodem, v poslední době, a o tom bude asi taky řeč, se začal zabývat i diverzitou kulturní a jazykovou, protože ta Nová Guinea je právě známá nejen tím, že je to centrum biologické rozmanitosti, ale právě i kulturní rozmanitosti. A o rozmanitosti bude řeč dneska. Vojto, prosím.
Tak dobrý večer. Vždycky je dobré přednášet před plným sálem, tak začínáme tento cyklus s takovým tématem vlastně biologická kulturní rozmanitost světa. Proč vlastně si myslíme, že svět je rozmanitý, prostě my ho tak často vnímáme, tak to je vlastně taková otázka jaksi trošku filozofická. A jak ta rozmanitost vzniká, jak se udržuje a pokud se nám líbí, tak jakým způsobem ji teda můžeme zachránit pro ten svět. A to tedy jak biologická, tak společenská. Já bych začal takovou otázkou, jak mají správně vypadat naše lesy. Mají to být prostě často neovladatelné a neúplně estetické divočiny, které prostě jsou ale zároveň zajímavé, anebo to mají být lesy, které jsou dokonale designované pro naše rekreační nebo teda ekonomické potřeby. No, to je názor, který byl velmi aktuální v nedávné kůrovcové kalamitě a aniž bych tady chtěl nějak propagovat národní stereotypy, tak si jistě všimnete vojensky sešikovaných stejnověkých smrčků na německé straně a mnohem tedy chaotičtější přístup český, který ale zároveň z pohledu biologa je tím správnějším. Prostě nám se nemusí esteticky líbit, ale vzniká tím přece jenom les, který je robustnější pro ty další kalamity. No, veřejnost byla rozdělena, proběhly demonstrace jak za tu divokou přírodu, tak i za spořádaný les. A jak říkám, biologové mají názor jasný, ale zároveň chápeme, že prostě ten důvod, proč by měl přirozený les zároveň být esteticky příjemný, vlastně neexistuje. To znamená, že jaksi je možné tedy, že o to vlastně nám jde v první řadě. No jinak ten mechanismus byl zjevný, prostě ty naše lesy jsou dominovány jedním druhem stromu a to je natolik lákavý zdroj potravy, že prostě jen otázkou času, než teda je atakován v tomhle případě kůrovcem. Byl samozřejmě argument, že to jsou všechno uměle vytvořené stejnověké monokultury, což je do značné míry pravda. Nicméně ten biologický princip trvá a například zcela přirozené lesy v Kanadě fungují úplně stejným způsobem, akorát, že mají teda jiný druh kůrovce. A taky mají tu dynamiku, že prostě část toho lesa zanikne, prostě zahyne, pak se zregeneruje. A to je vlastně mechanismus, ke kterému se ještě vrátíme zpátky v tropech, kde to funguje podobně, ale ten výsledek je jiný a právě mnohem rozmanitější. No nicméně, jak naše krajina, jaká krajina se nám líbí esteticky, na to je ten názor asi poměrně ustálený, řekl bych ten model Českomoravské Vysočiny, jak také vidíme prostě z davu turistů a chalupářů a chatařů. Co je zajímavé je, že vlastně na Nové Gvineji mají úplně stejný názor. Že tam v horách prostě ta krajina vypadá v zásadě velmi podobně. To znamená, že můžeme si říct dobře, tak Nová Gvinea byla německá a britská kolonie, tak jistě získali názory estetické od tedy evropských estétů. Není to tak. Ta Vysočina Nové Gvineje je vlastně i historicky velmi zajímavá, protože to byla scéna posledního velkého kontaktu kultur a civilizací. Prostě tam ve 30. letech minulého století australské patroly objevily vlastně 2 miliony lidí, kteří žili v těch horských údolích a nevěděli o okolním světě a stejně tak teda ty Australané nevěděli o nich. A toto je vlastně snímek z toho prvního kontaktu z roku 1932. No a jak vidíte, ta krajina už byla v zásadě stejná, akorát s tím, že byla vytvořena kamennými nástroji. Protože ty kultury nejenom, že neměly písmo, ale neměly ani dobu bronzovou, dobu železnou, nic takového tam neproběhlo. To znamená, že ta krajina už byla takto vytvořena. No a my se teda můžeme ptát, proč i v těch tropech vlastně všichni lidé nežijí v uvozovkách na Českomoravské Vysočině, že jo? Proč prostě, jak známe z televizních seriálů, jsou často beznadějně ztraceni v pralese, líbí se jim tam, nebo prostě by to mohlo fungovat jinak? No, pravdou je, že zejména v těchto velkých nížinách ne všichni mají možnost přetvářet tu krajinu ke svému obrazu. Je to částečně tím, že mají velmi zvláštní způsob osídlení v té krajině, nejenom na Nové Gvineji, což ukazuje tenhle obrázek, ale i všeobecně v tropech, kde, jak vidíte, nížina je vlastně velmi málo zalidněná. I teď po vlastně populační explozi pořád má méně než 5 lidí na kilometr čtvereční.
A maximální hustota lidí je v těch horských údolích, řekněme 1700 metrů. Proč tomu tak je? No, ty nížiny jsou nezdravé, že jo? A hlavním teda faktorem, který kontroluje lidskou populaci tam, se zdá být malárie. Prostě malárie je přenášená komáry rodu Anopheles a ty druhy lidské malárie jsou čistě specializované na člověka, to znamená, že pokud populace roste, přenos se, podobně jako u těch smrků a kůrovce, přenos se stává jednodušším, lidé více umírají, populace jde dolů. A tato zpětná vazba existuje. Nicméně takových nemocí je jistě řada. A proč si myslím, že ta malárie byla důležitá historicky, evolučně? No protože existuje celá zoologická zahrada různých mutací červených krvinek, které ten malarický parazit napadá. A každá ta mutace je vlastně mírně škodlivá. Prostě ty krvinky jsou docela dobře designované evolucí a pokud prostě náhodně mutujeme, no tak nepracují tak dobře na přenosu kyslíku. Čili fyziologické následky jsou negativní, ale zároveň tím, jak se ty krvinky změní, tak jsou vlastně chráněny před malárií. A na té Nové Gvineji až 90% obyvatel v té nížině má nějakou takovou mutaci. Zatímco když jdete do hor, tak ty mutace vymizí. Což znamená, že ten selekční tlak najednou, když není z té strany malárie, no tak vlastně se začne projevovat ta negativní stránka té mutace a tím pádem vlastně je nevýhodná a z té populace zmizí. Takže malárie jako významný faktor populační dynamiky. Proto také mimochodem z těch makroskopických organismů komár je vlastně nejsmrtonosnějším živočichem pro teda člověka. Přes ty nejenom teda malárie, ale horečka, dengue a další. Člověk je pro sebe vlastní druh tím druhým a pak teprve s odstupem jsou hadi a další zvířata. No, co teda si myslí Novogvinejci o krajině? Tak jednak samozřejmě tím, jak ji vytvářejí, tak tím nám dávají najevo, co se jim líbí, ale máme i výzkumná data, toto je zase horská vesnice, která je natolik odlehlá, že tam nevede silnice, takže je tam pouze letiště, kde jsme teda zažili řadu šťastných přistání. A vedle je škola a tam kolegové Hubeňáková a Soukup se ptali dětí ve škole, jak si představují tedy budoucnost své vesnice, ať to nakreslí. A 100% těch kreseb, tady máte 3 na ukázku, 100% mělo silnici z automobily, ačkoliv většina těch dětí v životě automobil neviděla. Jo, a pak tam jsou prostě, pak je tam mobilní věž na signál, pak je tam elektřina, to tam všechno jako nebylo, čili jako ty aspirace jsou jednoznačné, ty nejsou jako momentálně být prostě více v tom pralese, ale spíš teda mít takovouhle jaksi kombinaci přírody a technologie. No, není divu, protože na Nové Gvineji v podstatě jednoznačně sociálně nejdůležitějším parametrem životní úrovně je vzdálenost od silnice. Jo, prostě když jste daleko, tak nemůžete tak dobře prodávat své výpěstky, když máte vesnický obchod, tak tam jsou obrovské ceny, protože všechno jak si stojí peníze tam transportovat a proto také silnice je nejčastějším předvolebním slibem, ale teda nutno říci, možná překvapivě, že na papuji se ne všechny volební sliby plní, takže taková to je situace. A čili bychom uzavřeli, že teda jako život v pralese není skutečně pro každého a taková ta představa, že jak si ty pralesní kmeny si ten prales užívají, není úplně přesná. Tak, teď bych se zaměřil na podobnou otázku a to totiž, jak by měl správně vypadat jako světový les. Zase, jestli ten náš, řekněme, jednoduchý les mírného pásma, anebo teda ten pověstný tropický rozmanitý prales. No a zde bych se ptal teda jako biolog, čili mě zajímá ne, co jako preferujeme, ale mě zajímá, co je jako na základě biologických principů takový ten les, který vám vypadne na základě těch nejjednodušších ekologických pravidel. Jo, a samozřejmě historicky víme, že evropští biologové v době koloniální expanze byli fascinováni tropickými pralesy a prostě považovali je za překvapivé, jaksi neuvěřitelně rozmanité. Byl to von Humboldt a v další generaci Darwin samozřejmě, tady máte Alfreda Wallaceho a teda jeho kresby Rajek na Nové Gvineji, když tam byl a lovil je
pro muzeum. Takže vlastně bychom mohli si říct, dobře, tak ty lesy tropické jsou jaksi zvláštní a prostě pro biologii neobvyklé, musíme je nějak vysvětlit. No jo, jenomže když já tady mám teď v Čechách novogvinejské studenty, tak najednou je Facebook plný jejich postů, jaký jsou tady divný lesy prostě, že jo, kde máme těch 100 druhů stromů, že jo, a jako co se děje, že jo. A pak teda, že jo, na podzim všichni, že jo, sezóna focení se žlutými listy, že jo, prostě všechno opadá, takže to není úplně jako to kritérium. No nicméně přesto, já tady budu argumentovat a pokusím si to vysvětlit, přesto si myslím, že jsou to ty tropické lesy, které vyžadují určité jaksi speciální biologické vysvětlení a budu diskutovat, jaké to je. No, nejprve ale bych teda představil trochu ten tropický les. Toto je naše jaksi odlehlá stanice, my na Nové Gvineji máme hlavní základnu, kterou také ukážu, a toto je naše jaksi odlehlá stanice uprostřed nížinného lesa, který zkoumáme. No, tady jinak, pokud si všimnete, tak tady je tedy velký solární panel a k tomu bych jenom chtěl říct, že to je vlastně dar od jeho výsosti Alberta II. Prince Monackého, který k nám přijel a tady pod dozorem botaniku teda si označil 2 nebo 3 stromy pro náš botanický výzkum. Byl teda přivítán, že, domorodými vlastníky půdy v jaksi tradičních tancích, které byly poměrně postmoderní, protože jaksi tradiční bubínky byly doplněny ozdobami, které se v nedalekém městě Madangu prodávají na zdobení vánočních stromků. Potom teda následovalo, že ta novogenická kultura je teda koncentrovaná kulinárně na prase, takže následovalo teda jaksi zastřelení čuníka lukem a šípem a vepřové hody. Tam mimochodem teda na ty zbytky toho prasátka se slétl nám dosud neznámý mrchožravý brouk z toho okolně pralesa v obrovských oblacích, tak tady ho máme. No a potom jsme se teda přesunuli z vepřových hodů na kaviár, který přivezl tady princ, a poté, co jsme snědli podle našich kalkulací asi za 100 000 korun kaviáru, tak se tedy party opravdu rozjela a poté, co teda došla princova vodka, tak jsme začali konzumovat fixační etanol na hmyzí sbírky, mixovaný teda s ananasovým džusem. A ráno teda, když princ odlétal, tak si opravdu pochvaloval, že takové party nemají ani v Monaku. A podepsal nám šek na 1 000 000 korun zhruba, aby jsme si tam postavili solár. Takže jenom jako ukázka toho, jak také lze získávat peníze na solidní vědu. No nicméně já bych teďka se vrátil teda jaksi k tomu, jak ta stanice funguje. Jak už tady David řekl, my tam máme vedle 1 km x 0,5 km dlouhou výzkumnou plochu, na které inventarizujeme složení lesa. A to se děje tak, že se prostě všechny, v tomhle případě dřeviny, změří prostě průměr kmínku, potom se teda nabarví, kde jsme je přesně změřili, aby až se tam teda za 5 let vrátíme a zjistíme, jak se té rostlince daří, tak aby jsme věděli, kde jsme ji přesně měřili. Pak se označkuje visačkou s číslem a pak, a to je nejdůležitější a nejtěžší, se musí určit, kterému druhu patří. No a tímhle způsobem my jsme označili 288 000 stromů z 560 druhů, takže každý ten černý pixel tady znamená jeden teda jednotlivý stromek. A samozřejmě tady chci říct, že když se mluví o jaksi vědeckých aparaturách a infrastruktuře, tak máme na mysli prostě mikroskopy a chromatografii a teleskopy a tak dále. To je všechno pravda. Sekvenátory a můžeme pokračovat, ale ve skutečnosti pro ekology. Tohle je vlastně jako analogie prostě velmi drahého přístroje, který vlastně jako my používáme k tomu výzkumu. No, je to vlastně součást světové sítě takových ploch s tím, že pro nás je důležitá teda ta novogvinejská a potom v Čechách máme Žofín. A ten má tedy 25 hektarů, to ty lesy mírného pásma mají poloviční velikost, mají tam 75 000 stromů, ale mají teda nikoli 560 druhů, ale 13 a 97% jedinců je buk. Takže tím máme ten kontrast jaksi definovaný s tím tropickým lesem. No a teď teda, čím jsou ty tropické lesy pozoruhodné? No, tohle to je vlastně celkem typický 20x20 metrů velký čtverec,
čili řekl bych jako vlastně tak 1,5 této místnosti. A na něm jsme teda vymapovali, když se vezmou všechny ty stonky stromečku, které jsou nad 1 cm tloušťky, tak jsme vymapovali 190 jedinců, ale z 84 druhů. To znamená, že na 400 čtverečních metrech máme zhruba stejný počet dřevin jako v celé České republice. Takže to je prostě první, to je první jaksi záhada toho lesa. Proč je to záhada? No protože v zásadě stromům jde všem o to též, že jo? Prostě ty potřebují vodu, světlo a poměrně krátký seznam živin. Čili bychom mohli očekávat, tak jak to vidíme i v těch lesích mírného pásma, že teda jeden nebo několik málo stromů, které jsou nejlépe adaptovány na klima, na půdní podmínky, postupně teda převládne v tom lese. To se zjevně nestane. A druhá věc, která je u těch lesů zajímavá, je, že my nejenom, že máme velkou diverzitu na těch úrovních čtverečních kilometrů, ale právě na úrovni i těch stovek čtverečních metrů. Že v podstatě, že říkáme, jablko nepadná daleko od stromu, ale v tom případě bychom očekávali, že z těch mateřských stromů semena, která spadají poblíž, tak z nich budou klíčit semenáčky a budeme mít tedy zhluky vlastně jedinců stejného druhu, které se budou rozšiřovat. A tady zase může být jiný druh. Není tomu tak, tady máte vlastně zvýrazněné tři nejhojnější druhy v tom čtverci 20x20 metrů a vidíte, že to tak nefunguje. Takže to je další záhada, kterou ta velká diverzita na té nízké prostorové škále. No, vysvětlení takové zatím jako nejlepší, které máme, je takzvaná Jensen-Connellova hypotéza, kterou navrhl nezávisle Daniel Jensen, který je entomolog, a Joseph Connell, mořský biolog. A to je zase ukázka toho, jak někdy v té vědě prostě ty myšlenky tak nějak jaksi jsou, jako plují v té vědecké komunitě a jsou sformulovány nezávisle z různých úhlů pohledu ve stejnou dobu. Tak tady to bylo v roce 70-71. A jedná se o to, že vlastně jakmile nějaký druh stromu se začne stávat hojnějším, no tak se na něj, podobně zase jako na ten smrk u nás ten kůrovec, prostě vrhnou jeho specializovaní nepřátelé a vlastně ho tím pádem jaksi potrestají za to, že se stává hojnějším v tom lese. A takhle to funguje, jakýkoliv druh za jakýchkoliv podmínek se stane hojnějším, jeho přirození specializovaní nepřátelé na něj udeří a zpátky ho srazí dolů. Čili to by vysvětlovalo teda, proč žádný strom nepřevládne a proč teda je ten les tak rozmanitý. No a co se týče toho, že ty stromy se nezhlukují, no tak tam ano, jablko padá nedaleko od stromu, nepadá daleko od stromu, prostě většina těch semen skutečně spadne poblíž od toho mateřského stromu, ale tím, jak se ti nepřátelé, můžou to být houbové patogeny, můžou to být bíložravé druhy hmyzu, tím, jak vlastně se na ty semenáčky a semena vrhají z toho mateřského stromu, no tak to procento přežívání naopak se zvyšuje s rostoucí vzdáleností od toho parentálního stromu. Takže když tohle vynásobíte, počet semen krát jejich přežívání, dostanete maximum přežívání někde v nějaké vzdálenosti od toho stromu, nikoli tedy v tom těsném zluku, a to je přesně to, co pozorujeme. Takže toto vypadá docela dobře. No a tím teda vlastně máme, že opakovaně princip, prostě kůrovec, malárie, a tady teda v tomhle případě se ukázalo třeba, že to výborně funguje na tomhle jednom stromě v Panamě, Virola surinamensis a její teda bíložravý semenožravý nosatec Conotrachelus, tam opravdu to přežívání na úrovni jednotek procent a hlavně se zvyšuje s rostoucí vzdáleností od toho mateřského stromu, přesně jak to bylo tady v tomhletom schématu. No nicméně v té tropické ekologii a v ekosystémech je problém, že jedna věc je najít jeden z těch 560 druhů, kde to funguje, a druhá věc je zjistit, jestli to opravdu funguje na té úrovni celého ekosystému, že to opravdu formuje ten ekosystém. No my jsme právě zkoumali, prozkoumali stovky kilogramů plodů celkem z 360 druhů stromů právě v tom nížinném lese a zjistili jsme, že ano, u některých to může fungovat, ale u některých nikoliv. Tady to je diagram, který mají ekologové rádi, to je takzvaná potravní síť. Tady máte každý ten blok dole je jeden druh stromu, tady každý ten blok je jeden druh bíložravého hmyzu, velikost odpovídá jeho teda početnosti, no a ty spojnice jsou jaksi, jak často spolu teda potravně interagují, čili který druh hmyzu žere který strom. No a
Řada z těch stromů nemá žádný teda bíložravý druh hmyzu. Některé mají, ale ve velmi nízkých počtech, takže ho nemůžou kontrolovat. A navíc teda ten bíložravý hmyz je zase kontrolován tím vyšším patrem, v tomhle případě parazitické vosičky, které zase teda mohou tímhle způsobem fungovat a držet dole populaci toho bíložravce. Takže vlastně z tohohle nám vyplývá, že my musíme udělat nějaké experimenty na celé té úrovni vegetace a zjistit, jestli ten hmyz nebo případně houbové patogeny mají nějaký význam. Tak zase se vracíme k té naší horské vesnici, kde jsme si teda postavili asi 3 hodiny cesty od vesnice malou výzkumnou vesnici, tak toto je čistě všechno postavené pro náš výzkum, to je jedna z výhod Nové Gvineji. A tady vidíte takhle vlastně tu regenerující část lesa, takhle my vlastně přeměníme na výzkumnou plochu, kde máme jednotlivé tedy experimenty. Takže máme samozřejmě nějakou kontrolu, pak máme experimenty, kde opakovaně likvidujeme hmyz insekticidy, pak likvidujeme půdní houby fungicidy a tady máme zase sítě, které zabraňují ptákům a netopírům, což jsou predátoři, nepřátelé hmyzu v přístupu a tady je zase síť, pod kterou dáváme extra herbivory. A toto všechno jaksi funguje. V tropech je výhoda, že za rok máte 4 metry vegetace a když to teda zjistíme, tak ano, pokud stříkáte ty plochy insekticidem, tak se rozmanitost rostlinstva sníží. To znamená, že ten hmyz opravdu udržuje ten les tou svojí aktivitou, tím, že se cíleně živí na těch hojnějších druzích, tak ho udržuje vlastně rozmanitý a také v jiném druhovém složení. Toto je graf, ordinační diagram, kde ty jednotlivá kolečka jsou jednotlivé experimentální plochy, čím jsou si druhově z hlediska složení vegetace podobnější, tím jsou blíž v tom prostoru a tady vidíte, že ten insekticid je jeden zhluk a ta kontrola je teda druhý zhluk. No jinak teda ta Jensen-Connellova hypotéza byla krásně, i když nezamýšleně otestována vlastně 50 let předtím, než byla vůbec formulována. A to je příběh kaučukovníku, že? Hevea brasiliensis. Kaučukovník, jakožto stále ještě jediný zdroj teda přírodního kaučuku, což je vlastně latex, to je vlastně látka vyvinutá zase Heveo brasiliensis na obranu proti herbivorům, tak ta prostě se takhle nařízne ten kmen a ten kmen se nařízne a prostě latex se sbírá. Je to strom, který roztroušeně roste na celém území Amazonie, není příliš vzácný. To znamená, že v době ještě před vynálezem syntetického kaučuku to byl vlastně jediný zdroj jaksi pro gumárenství a tímto způsobem tisíce lidí prostě v tom amazonském pralese ho sbírali. No a v dobách na přelomu 19. a 20. století, kdy se v Americe začal rozvíjet automobilismus, došlo k velké konjunktuře. Čili Manaus se stal jedním z nejbohatších měst světa na krátkou dobu a do dneška tam můžete vidět, toto je opera, která má tuny italského mramoru, prostě jezdil tam Caruso zpívat, prostě Manaus si žil na vysoké noze. Akorát teda potom došlo k tomu, že botanik Henry Wickham ukradl 70 000 semen kaučukovníků, propašoval je do Kew Gardens, botanické zahrady a tím dal základ britským plantážím kaučukovníků v jihovýchodní Asii, který okamžitě zrujnoval prostě ekonomiku brazilského sběru v pralese, protože byl mnohem efektivnější, ceny spadly dolů. Od té doby je Manaus chudý a od té doby mají Brazilci velkou paranoju, prostě když chcete jako biolog studovat v Brazílii, tak prostě vám nedovolí vyvést vůbec nic, protože si pamatují teda tuhle situaci. No, nicméně tím, jak Britové ovládli trhy s kaučukem, tak to se nelíbilo Henry Fordovi, nechtěl být závislý na britském kaučuku, proto se domluvil s brazilskou vládou, že založí v Amazonii z Brusu nové město Fordlandia a okolo něj prostě nasázeli obrovské plantáže kaučukovníku. No, a tím vlastně to je přesně ten experiment, který zase známe u nás v kůrovce a který Jensen-Connell potom předpověděl, že by teda neměl fungovat, co se přesně stalo. A ten pokus selhal biologicky, Hevea brasiliensis kaučukovník byl zlikvidován půdními houbami, čili patogeny. Tím, jak to byla domácí rostlina, tak tam ty patogeny měl, zatímco ty Britové ho převezli do jihovýchodní Asie, kde ty specializované patogeny nebyly.
Jinak mimochodem ten experiment selhal i společensky. Jak se píše v kronice, tak domorodí dělníci neměli rádi americkou kuchyni, zbouřili se v podnikové jídelně a vyhnali kuchaře a podnikové manažery do pralesa, kde se tito skrývali až do příchodu brazilské policie. Takže nakonec Fordlandia byla opuštěná a do dneška je možné na Google Earth vidět. Tak, teď bych se přesunul o patro výš, a totiž k hmyzu, kde zase ta rozmanitost hmyzu je úžasná v tropech, to je jasný, tohle je lov na světlo, kde prostě vidíte noční motýly v obrovských kvantech druhů. A zase se můžeme ptát, jestli teda tato rozmanitost v tropech je jenom jaksi automatickým výsledkem toho, že v tropech je rozmanitější vegetace, což by byl jaksi zajímavý vlastně koloběh, že ten hmyz vlastně způsobuje rozmanitost vegetace, ale tím pádem také diverzifikuje tu potravní základnu, takže potom teda více druhů hmyzu se může živit na různých rostlinách. A nebo jestli je tady ještě něco speciálnějšího ohledně tropického hmyzu jako takového. No, zase inventarizace hmyzu je vlastně ještě obtížnější než rostlin. Prostě ten hmyz, bíločeravý hmyz žere rostliny desítkami různých způsobů, prostě kouše, saje, minuje, že, čili vykusuje tunely v listech, v kořenech, na květech a tak dále. Čili tohle to jsou ukázky z našich aktivit pro různé skupiny hmyzu, které teda jaksi monitorujeme v tom nížinném lese. Takový solidní obrázek toho, jaký hmyz tam žije, podle našich výpočtů vyžaduje zhruba 60 člověkoroků práce v tom pralese, což naštěstí zase s našimi spolupracovníky jaksi můžeme dosáhnout. Tady že jo, v našem bludišti mrazáku, ve kterém skladujeme hmyz pro genetickou analýzu, tentokrát v Budějicích, se můžete klidně i ztratit. A toto jsou zase ty naše oblíbené diagramy pro jednotlivé skupiny hmyzu, ale v tomhle případě to je jenom ukázka, jak to vypadá na 12 stromech. Pokud to extrapolujeme na 200 stromů, což pořád ještě není příliš rozmanitý les, no tak dostaneme téměř 10 000 druhů bíložravého hmyzu, kteří jsou angažováni v 50 000 různých těchto vztazích, kdy jeden konkrétní druh hmyzu žere na jednom konkrétním druhu rostliny. A to je všechno jako jeden vlastně les. Čili není to úplně jednoduchá situace. No a další problém je, že pokud chceme ten les takto studovat, tak se musíme nějak dostat do korun stromů. Tak to můžeme udělat buď to jeřábem, prostě stavební jeřáb postavený prostě v lese, který vědce vyzvihne do korun stromu v gondole, nebo vysokozdvižnou plošinou, a nebo teda ten les, což je náš zlepšovák, ten les pokácíme a tím pádem si můžeme z té korunové vrstvy pěkně jako ten hmyz studovat na zemi, že? Tak to vidíte tady. A my jsme teda vytvořili systém ploch, kde na každém kontinentu srovnáváme jedno mírné pásmo a jedny tropy, čili máme Japonsko, Novou Guineu, Českou republiku, Kamerun a Spojené státy, Panama. No, tak to byl teda design našeho výzkumu. Tady máte pár obrázků, tohle je náš tým v Japonsku, tohle je teda pod vedením Pavla Drozda v lužních lesích České republiky a tohle to máme zase Kamerun, kde jsme teda káceli. A teď teda, já jsem vlastně sepisoval tenhle ten projekt pro Evropskou radu pro výzkum a tam mě pořád jako vlastně přicházelo na mysl, že ta Evropská rada, když máte nějaký významný přístroj nebo infrastrukturu, kterou chcete v tom grantu zahrnout, tak vám dá extra milion euro. A jak já jsem člověk spořivý, tak mě to pořád jako vlastně vrtalo hlavou, co kdybychom teda postavili jeřáb také na Papuji Nové Guineji. Že jo? A tak jako jsem si říkal, no jako možná to bude pozitivní pro tu Evropskou radu, že prostě rozvoj infrastruktury, na druhou stranu my to zase neumíme postavit, takže to může být katastrofa, tak nakonec si přesně pamatuju tu osudnou noc, kdy jsem to teda do toho grantu vložil a stáli jsme potom teda, když jsme ho dostali, před problémem teda, jak ten jeřáb opravdu na Papuji postavit. Tam je problém v tom, že 97% pozemků na Papuji je v kmenovém vlastnictví, což je pro nás výhodné pro řadu výzkumu, které děláme, ale problém je v tom,
že jakékoliv smlouvy právnicky ověřené vám nepomůžou. Prostě cokoliv podepíšete, tak pokud máte trvalou infrastrukturu, ze kterou nemůžete odejít, no tak se stáváte jaksi zajatcem kmenové politiky, které my často neúplně rozumíme. Že jo? Takže jsem si původně myslel, my jsme zároveň dělali environmentální analýzy jaksi dopadu těžby zemního plynu firmou ExxonMobil na Nové Guineji na teda ekosystémy, čili oni postavili 300 kilometrů podzemní plynovod a my jsme monitorovali, jak se ten prales potom zpátky regeneruje do původního stavu. A oni mají samozřejmě velký zájem o jaksi dobrou prezentaci teda firmy navenek, když už teda mají ten problém, že za prvé teda způsobují globální oteplování a za druhé jejich vědci o tom věděli jako první a akorát to utajili, čili jako firma, která je profesionálně na velmi vysoké úrovni, ale teda jako morálně často trošku níž, že jo, tak oni měli velký zájem a tak jsme si říkali, dobře, tak mají výborné inženýry, zkusíme to. No, problém ovšem nastal, že se po té, co se ukázalo, že ne všichni teda domorodci mají rádi ExxonMobil a to i teda ti, kteří nosí jejich trička a nakonec v některých těch kritických oblastech naši botanici jsme dosáhli poměru, že jsme měli jeden náš botanik musel být chráněn 4 těžce ozbrojenými strážníky a v některých případech to dopadalo i tak, že prostě přiletěl vrtulník, udělal výsadek ozbrojenců, ty udělali perimetr, potom vrtulník přiletěl znova s našimi botaniky, ty teda vylezli, zapisovali teda prostě, že jo, poměnku modrokvětou a tak dále a pak zase teda všechno, jako všechna ta kavalerie odletěla. Tak jsem si říkal, že to asi teda není úplně ideální prostředí pro teda výzkum s jeřábem. Takže jsme se vrátili zpátky k naší kmenové politice a teda vybrali jsme si jednoho dlouhodobě spolupracující kmen, který měl zájem o ochranu přírody a toto je tedy místo, kde jsme nakonec ten jeřáb se rozhodli postavit. První krok byl, že jsme jaksi ručně krumpáčem vykopali základy pro ten jeřáb a potom jsme také museli postavit přístupovou cestu, takže samozřejmě, že pro nás udělat výběrové řízení na firmy stavějící silnice na Papui Nové Guineji, to není úplně na co člověk jaksi trénoval během svého biologického vzdělání. A potom teda nakonec jsme začali stavět, že tam je problém taky, že tam jsou zemětřesení až do síly 7 stupňů, takže je potřeba s ním počítat. Nicméně to se všechno jako se dělo a dokonce jsme začali stavět i teda jeřáb pomocí mobilního jeřábu. Bohužel toto je největší mobilní jeřáb na celém severní pobřeží Nové Guineji, takže to byl jenom pouhý základ toho finálního jeřábu. A bylo jasné, že pak bude potřeba vrtulník. Čili všechno začalo probíhat až překvapivě dobře, až na to, že potom přišel prostě problém, protože ve městě Madangu, což je to nejbližší město, odkud operujeme, tam domorodci zabili učitele základní školy, který přicházel právě z té Vysočiny. Což teda samozřejmě vždycky je problém, nicméně takové věci se v Madangu dějí pořád, ale problém byl, že oni mu uřízli hlavu a ukradli ji. A tohle to je teda titulní stránka z novin, že jo, která v té době byla a my známe ty lidi, ne ty konkrétní lidi, ale ten kmen, který to udělal, tak my s ním spolupracujeme na výzkumu, takže my dobře víme, že tamnější myšlení rozhodně nevylučuje hypotézu, že když zasadíte někde lidskou hlavu, tak vám lépe porostou sladké brambory. Že jo? Takže pravděpodobně zatím bylo něco takového. A vedlo to k tomu, že prostě okamžitě, že jo, kmeny z Vysočiny se prostě začaly šikovat na Madang, že jo, všechny silnice byly zataraseny, elektrárnička Madangu vypálená, všechny biznisy začaly opevňovat, takže najednou prostě jeřáb už nebyl úplně priorita a nakonec naštěstí všechno bylo vyřešeno poslancem parlamentu, tady ho máte ze zadu, který všechny jako opravdu překvapil tím, že se vydal prostě doprostřed bojů neozbrojen a jak si vyřešil příměří, všechno se domluvilo, hlavu vrátili v igelitovém sáčku a mohlo se začít dále pracovat. To znamená, že tím pádem jsme se dostali teda ke stavbě zbytku jeřábu. K tomu jsme používali teda
místní firmu, která má tyto velké ruské vrtulníky Mikoyan. A měli jsme, to je naštěstí firma Liebherr, která vyrábí ten jeřáb, takže jsme měli specialisty ze Švýcarska, kteří přiletěli a kteří říkali, že za 2 dny to postaví s tím vrtulníkem. Bohužel teda se stalo to, že ten ruský vrtulník, ten je z 50. let minulého století, to znamená, že takhle to vidí ten pilot z kabiny a musí prostě manipulovat ten kus jeřábu s centimetrovou přesností tak, aby ho zachytili teda ty lidé, kteří visí na tom základu jeřábu. A to teda se během celého prvního dne se to nepovedlo ani jednou. Takže jako druhý den, když jsme teda, tak bylo jasné, že to je prostě rozhodující. Jednak teda to není úplně legrace, protože ten vrtulník stojí 200 tisíc korun za hodinu, ale za druhé teda hlavně, já jsem potom teda ten druhý den jsem taky teda stál na tom jeřábu, že kolem nás byla vichřice, prostě padaly stromy tím jak si způsobená tím vrtulníkem a nahoře teda třískal část jeřábu visící na laně s vrtulníkem do toho základu. No naštěstí nakonec ty piloti na Nové Gvineji jsou všichni piloti v zásadě velmi dobří, protože ti, kteří nejsou dobří, tak jsou mrtví, že jo? Protože tam ten terén je velmi náročný. A takže nakonec se naučili a výsledek byl, že jsme teda ten jeřáb postavili, ale bylo velmi zásadní riziko, že teda skončíme jaksi s hromadou železného šrotu za 1 000 000 euro. No, takže ten jeřáb nakonec se teda podařilo, takhle vypadá, je to v zásadě standardní stavební jeřáb, akorát obrovský. A pochopitelně pro malou zemi, která má něco speciálního, tak to bylo jaksi otevření jeřábu, bylo velkou událostí. Takových jeřábů je v tropických lesích momentálně 5, takže to je poměrně významná infrastruktura. No a co se týče kmenové politiky, tak domorodci si ho pochvalují a vyjádřili se, že se budou starat o jeřáb až do druhého příchodu Ježíše Krista. Což teda v terminologii Evropské unie, která ho financovala, znamená trvale udržitelný projekt. Takže takhle vypadá ta gondola, ze které sbíráme. A takhle vypadají výsledky. Tohle jsou takzvané minující druhy hmyzu, které vykusují tunely v listu. To často vidíte i u nás. Jsou to většinou miniaturní motýlci, někdy i mouchy a vosičky. No a my, jak jsme teda zkoumali, jak jsme srovnávali ten tropický les s tím mírným pásmem. No, my v podstatě máme velký vzorek z té Nové Gvineji, z různých stromů, prostě jakých hmyz na nich žije. A my teďka vybereme opakovaně jaksi simulaci toho lesa mírného pásma. Čili vybereme stejný počet druhů, stejné velikosti, stejného počtu druhů a víme, který hmyz na nich žije, čili tím dostaneme jakousi predikci toho, kdyby se ten hmyz u nás a kdekoliv jinde na světě choval úplně stejně jako na Nové Gvineji, tak co bychom tam měli najít. A použili jsme několik set vegetačních ploch, to jsou ty červená kolečka, na tu složení vegetace. Na základě toho jsme udělali predikce hmyzu. No a jak už jsem říkal, na některé lokality jsme se, to jsou ty trojúhelníky, skutečně přijeli podívat a ten hmyz tam ozbírat. Takže toto jsou ty naše vegetační plochy, prostě v tropech vyšší rozmanitost. Toto jsou ty predikce. Ano, prostě očekáváme vyšší diverzitu v tropech. Dělali jsme to tady, to jsou příklady pro mravence a pro ty minující druhy bíložravého hmyzu. Ale to není překvapivé, to se čekalo. Důležitý je ten detail. A tady vlastně vidíme, mravenci, předpověď a pozorování se liší. My bychom tu správně měli mít, to je tady, že tohle je tady, je to předěláno na počet druhů stromů, takže u nás jsou ty počty druhů nízké, takže tohle je naše situace. My bychom tu měli mít v zásadě 3x víc druhů mravenců, než to skutečně máme, čili ty tropičtí mravenci fungují jinak, zatímco ty minující druhy v zásadě se chovají podle předpovědi, čili to, že máme v tropech hodně minujících druhů, je jenom prostě proto, že tam je větší diverzita vegetace. Tak. A já, než se přesunu k lidské společnosti, tak bych tady ještě uvedl, přece jenom tohle je trošku ezoterické, že jo? Většina z vás asi nepřemýšlí každodenně o minujících druzích herbivorů. Takže bych ještě udělal 3 takové krátké lekce z tropického lesa na základě známějších rostlin, totiž vanilka, káva a banány. Takže začneme s vanilkou.
Na Nové Gvineji nedávno vyšel seznam. Botanici rozpoznávají a oficiálně pojmenovali 13 634 druhů rostlin. Tak je tam ještě řada druhů nepopsaných. Musím říct, že jeden druh stromu z rodu Syzygium byl nedávno popsán a mám, je dokonce pojmenován po mně, akorát, že je to na základě jaksi botanického exempláře z jednoho známého stromu na malém ostrůvku na Nové Gvineji, takže u pobřeží Nové Gvineje, takže prostě takových stromů je tam jistě plno. No ale kromě stromů je tam velmi významný podíl epifytických orchidejí, to znamená orchidejí, které žijí v korunách stromů. Naše orchideje všechny rostou ze země, to je jaksi minoritní situace v tropech. Tam orchideje jsou většinou v korunách stromů. Tady vidíte, tady jsme některé snesli z těch stromů do našeho jaksi skleníku na Nové Gvineji. A tady máte nějaké dva příklady, jak vypadají. No, čili my se můžeme vlastně jen tak jako hypoteticky zeptat. Dobře, tak velká diverzita se týká orchidejí. Co by se stalo, kdyby zítra všechny orchideje prostě zmizely? Jaký by to mělo ekologický vliv na tropický les? No, v podstatě žádný. Že jo, ty orchideje mají naprosto minimální biomasu, nic je nežere téměř, mají specializované opilovače, takže ano, zhruba stejný počet hmyzích opilovačů, jako je těch orchideových druhů, by teda byl v problémech, což je nepatrné procento hmyzu, který tam je. Čili taková ta představa, že takzvané ekosystémové funkce, které nějak jako lidstvu prospívají, že budou automaticky chránit diverzitu, ta prostě nefunguje. I dokonce ekonomicky, pomineme-li květinářský průmysl, který by si jistě našel jiné květy, tak vlastně jediná významná orchidie ekonomicky je vanilka, tady máte na obrázku. Ale i ta by vlastně nebyl velký problém, protože více než 99% všech vanilkových příchutí je čistá chemie. Že ten vanilin, který má vanilka, tak ten se bohužel nebo naštěstí, jak to berete, nechá syntetizovat snadno a tím pádem prostě i ta vanilka by tu bychom jako přežili, kdyby zanikla. No, to znamená, že v podstatě druhá rozmanitost a funkce a také užitečnost lesa nutně spolu nesouvisí. A ty druhy prostě nevznikají proto, že ten ekosystém v uvozovkách potřebuje. Ty vznikají proto, že mohou. Že ty orchideje se rozjeli tím, že jak mají právě ty specializované opilovače hmyzí, no tak tím se snadno izolují, prostě ta speciace tam probíhá rychleji a tím pádem máme tolik druhů orchidej. Ne, protože by ten les potřeboval. Tak, teď kávovník. Jo? Coffee arabica takhle vypadá a zase, proč máme rádi kávu, je to že jo, alkaloid kafein a to je zase obrana proti bíložravcům. Nicméně ten kávovník měl obrovské štěstí, že jak si našel obratlovce, čili člověka, který má ten kafein rád. A teď my se můžeme jaksi naivně domnívat, že my jako využíváme ten kávovník prostě ke svému prospěchu. Nicméně pohled evolučního biologa je opačný. Že jo? V podstatě v té evoluci platí jaksi fitness, čili to, jak populace prostě rozšiřuje svoje geny. A čili vlastně z pohledu evolučního biologa ten kávovník chemicky manipuluje mozek Homo sapiens způsobem, že vlastně mu pomáhá zredukovat konkurenční druhy rostlin v tom tropickém lese. Že kávovník je původně podrostový keřík v africkém pralese, kde má stovky různých konkurentů. No a my, jak jsme teda zblblí tím kafeinem, tak tam jdeme a všechny ostatní vykácíme a naopak nasázíme kávovník a pečujeme o něj. Takže jednoznačná výhra z hlediska kávovníku. Čili může to být buď to teda, že ten kávovník vlastně parazituje na člověku, a nebo že to je vzájemně prospěšný vztah. Zase byste si mohli říct, tak samozřejmě, že to je prospěšný vztah, když my máme kávu rádi, že dává nám potěšení. To nemá s fitness nic společného. Že jo? V podstatě štěstí a spokojenost nejsou parametry přírodního výběru. Jo? A čili když se na to podíváme čistě fitness, tak tady máte graf, plodnost že jo, jednotlivých populací versus potřeba kávy, ty jednotlivé body jsou jednotlivé země a to je samozřejmě korelace, takže nemusí znamenat kauzalitu, ale každopádně teda můžeme uzavřít, že kávovník pravděpodobně k fitness člověka nepřispívá, takže parazitismus. No a finální příklad jsou banány.
Že jo. Asi jste si všimli, kdo z vás víc cestuje, že prostě banány jsou ve všech supermarketech světa úplně stejný. Jo, tady máte prostě, tady máte Walmart ve státech, tady máte Japonsko, jo, to jsme zase, jo, tady máte Japonsko, český Lidl to ozvláštňuje teda kokainem, že jo, ale jinak vlastně všude jinde je to úplně na jedno brdo, že jo, Brazílie, Austrálie a nicméně ono je to ještě zajímavější. V podstatě všechny tyhle banány supermarketu celého světa jsou potomci několika málo banánových rostlinek, které byly přivezeny z ostrova Mauritius do skleníku 6. hraběte z Devonu Williama Cavendishe a pěstovány tam jeho zahradníkem Josephem Paxtonem, kterého tady máte, později byl za své zásluhy o banán povýšen do šlechtického stavu. Tady je teda chaloupka toho hraběte z Devonu a proto se také ta odrůda banánu jmenuje Cavendish. Jo, a proč to k tomu došlo? No prostě veškerý banánový průmysl byl v té době 1830 zlikvidován houbou Fusarium oxyporum. A tohle byl jako jediný vlastně kultivár, který byl odolný a tím pádem se rozšířil po celém světě řízkováním, že jo, protože banány nemají semena. A tím pádem my momentálně jenom čekáme na další katastrofu, další houba, která prostě zase nám zničí prostě odrůdu Cavendish. Proto je tak důležité, že třeba na Nové Gvineji, odkud ten banán vlastně byl domestikován, je udržována jaksi genetická diverzita těch banánů. Jo, tak tady máte drobný vzorek a jsou tam i teda divoké banány, které mají semena. Takže prostě zase to je jaksi pojištění, ale moc teda se o to nestaráme, musím říct. Takže máme vlastně, zase přidáme teda tu houbu k tomu našemu principu, že teda jakmile se nějaký druh stane hojnějším a začne ohrožovat diverzitu, tak se na něj, nebo rozmanitost, tak se na něj vrhne teda nějaký patogen, parazit nebo predátor, čili svět je řízen patogeny, parazity a predátory. Tak a teď něco o něčem úplně jiném. A to je rozmanitost jaksi lidská, kulturní. Toto je naprosto fascinující gymnázium ve městě Lej, což je druhé největší město, to je takové Brno Papuji Nové Gvineje. A ve více směrech než teda jako jenom velikosti populace. A toto jsou studenti toho gymnázia, kde 381 studentů, které jsme zkoumali, hovoří 126 jazyky. To znamená, že když vy tady náhodně vyberete z tohohle shromáždění dva studenty, tak šance, že budou mluvit stejným jazykem, je 2%. Nejrozšířenější jazyk ve škole 7% studentů. Jo? Čili naprosto fantastické. Oni mají pidgin angličtinu, kterou se dorozumívají o přestávkách a v hodině se hovoří a vyučuje anglicky, takže samozřejmě se domluví. Ale těmi domorodými jazyky nikoliv. A je to následek naprosto fascinující diverzity jazyků na Nové Gvineji, kde zhruba 11 milionů lidí, což je teda Papua Nová Gvinea ve východní části a část Indonésie v té západní, hovoří zhruba 1050 jazyky. Tady máte k tomu v měřítku teda siluetu České republiky. A k tomu jenom ještě bych poznamenal, že tím pádem samozřejmě polovina jazyků má někde mezi 350 a 3000 mluvčích. My se domníváme, že čeština je malý jazyk, to je naprostý nesmysl. Čeština patří mezi 2% největších jazyků světa, jo? Čili momentálně na 83. příčce za jazykem Zulu. Takže ta Nová Gvinea je pozoruhodná. Nová Gvinea má asi 5% světové diverzity druhů, rostlin, živočichů, ale při tom, že má vlastně 1,5 promile populace světové, tak má 15% všech jazyků. Čili i v rámci tropů, v rámci biologické rozmanitosti Nová Gvinea je standardní, jaksi dobře fungující tropickou zemí. Z hlediska kulturní je naprosto se vymýká i v tropech. Já bych ještě to uvedl, trošku ilustroval, mám teda oblíbený příklad z naší teda klasické literatury, že jo, Švejkova Anabáze, on ten tábor je velmi podobný Madangu, zase v řadě je prostě takový jaksi regionální městys, čili
Když my teda tu anabázi přeneseme v, jaksi v geografické, jaksi přesném stylu do Madangu, což mně bylo řečeno, je vlastně adekvátní, protože anabáze je z řeckého pochod do vnitrozemí, takže pokud by ten člověk teda šel z Madangu, no tak vlastně by prošel 14 různými národy, že, které každý hovoří svým jazykem. Takže to tolik trošku pro představu té diverzity. No a teď jako, proč tomu tak je? Proč tam tak máme? To samozřejmě s tou se pojí kulturní diverzita a tak dále. No, prostě zase je to izolace, že? Izolace generuje diverzitu. Proč izolace? Není to horská izolace, ta samozřejmě taky hraje určitou roli, ale to naprosto nelze vysvětlit tu novogenickou jazykovou diverzifikaci. Jsou to společenské izolace. Prostě ta kmenová kultura je prostě taková, že jaksi vedení těch jednotlivých společností se velmi rychle rozpadá, fragmentuje. Prostě není možné mít kmen, který má 100 000 lidí a je nějak udržen tím vedením, které v té kmenové společnosti funguje. Hned se tam vynoří prostě alternativní vůdci, někteří jdou s nimi, někteří jdou s jinými, všechno se fragmentuje. Čili to je vlastně výsledek. My tady máme, často slyšíme takovou absurdní jaksi kontroverzi, jestli jsou kmenové společnosti násilnické. Samozřejmě, že jsou. V podstatě vznik státu je vlastně jedna z největších výhod státu, a teď mluvím i o těch státech, které zahrnují první z toho válku, druhou z toho válku, že je mnohem, jaksi žití v něm je mnohem bezpečnější než v kmenové společnosti. To je krásně vidět, tato dynamika toho štěpení a pak vzájemných bojů a tak dále je vidět na asi nejčtenějším antropologickém textu, který se jmenuje Yanomamo, což jsou tedy jihoameričtí indiáni a byli studovány Napoleonem Chagnonem. A proto také je Chagnon vnímán jako kontroverzní figura v antropologických kruzích, ale to jako je zcela jako nezasloužené. Tady máte 6 vydání té knihy, on teda jako ten text neměnil, nicméně ta ediční politika je zjevná, že jo, v podstatě v prvních 3 vydáních byl ještě podtitul Yanomamo The Fierce People, čili agresivní národ. Ten podtitulek zmizel v těch dalších 2 vydáních, ale pořád teda ještě titulní obrázek je bojovnej. A v 6. vydání už teda udělali z Yanomamo úplný metrosexuály, ale přitom ten obsah je stejný. Že podobně Jared Diamond, Svět, který skončil včera, to je srovnávací analýza kmenových společností, která zase hovoří jednoznačně tímto způsobem. Nakonec to vidíme i v té kmenové společnosti na Nové Gvineji. Že? Jeden z mojich oblíbených facebookových postů je tento, kdy říká prostě lajkuj, pokud miluješ svoji mačetu, že jo? Tak to prostě byste v Čechách asi nenašli. A vede to i k zajímavým jaksi kulturním nedorozuměním nebo odlišným perspektivám třeba vůči českým dějinám. Že? Třeba moji novogvinejští studenti, ty jako absolutně nedokáží pochopit, jak u nás mohlo dojít ke kolektivizaci. Jo, prostě tam je vlastnictví půdy naprosto zásadní věc, prostě velká většina různých konfliktů je kolem půdy a představa prostě, že by tam mohla proběhnout kolektivizace, je zcela jako mimo její chápání a prostě byl by z toho tam obrovský boj, který by skončil jako v zásadě vyhlazením většiny populace nejspíš. Tady bych uvedl jeden ještě ilustrační příklad. Toto je zase naše oblíbená Vysočina, provincie Chimbu. A tohle to je vesnice, kam jezdíme, když máme budějovické studenty, kteří tam jedou na ekologický kurz, tak se stavíme z kulturních důvodů v té vesnici. A toto je dům mužů, tady vzadu, lepší fotku nemám. A ten sloužil, dřív to byl striktně prostě ženám vstup zakázán a tak dále, teď už je to jaksi spíš takové kulturní centrum. Tady máte právě sezení, kde se zpívaly písně a diskutovalo s našimi studenty. Takže ten dům se nazýval, ten dům mužů se nazýval Titanic. V době, kdy jsme to byli naposledy, tak to bylo před tedy parlamentními volbami. No a tam ta vesnice tentokrát měla
skvělého kandidáta, doktora Musave Sinebare, člena parlamentu, který byl rektorem univerzity v Goroce, což je zase nedaleký městy tam. A oni tam mají většinový systém, takže něco jako u nás v Senátu, takže prostě tam se volí podle kmenových linií, ale tady oni požádali své sousedy, aby teda, když mají takového skvělého kandidáta, který jistě by teda potom prospěli jim, tak aby teda všichni volili v zásadě stejně. No a to se teda ukázalo, jako že nakonec nefungovalo, a jakmile to teda lidé z té vesnice zjistili, no tak udělali to, že napadli všechny tři sousedy, sousední kmeny, z nich jeden každý byl větší, než byli oni. Jo? Čili zase je ta mentalita, která úplně není otevřená třeba vysvětlení Mnichovské dohody. Já o tom vím proto, že náš zaměstnanec a výborný, ve skutečnosti náš přední novogvinejský specialista na kůrovce, shodou okolností, Martin Mogi, asi tenkrát vzal dovolenou z důvodu kmenové války a zúčastnil se jí. No a ten Titanic byl vypálen, prostě lidi umřeli na obou stranách, nakonec ta vesnice se z toho těžko zpamatovávala řadu let, ale prostě ten kmen jako měl jistou reputaci, že s ním neradno žertovat, že jo? Takže, a my jsme teda dělali výzkum s mým doktorandem Alfredem Kikem, který je také z Vysočiny, kdy jsme teda ty středoškoláky jednak testovali, jak teda zvládají kulturní znalosti, biologie, ptáku, rostlin a jak zvládají ten svůj jazyk na středních školách. Takže tady vidíte jednu takovou střední školu, kde prostě svolali všechny studenty o přestávce obědové a tady jsou všechny testovány. A tady je teda, tohleto jsou teda dotazníky, které vyplnili, že jo. A měli jsme teda 6 000 studentů, 392 jazyků, no a my jsme samozřejmě čekali, že ta znalost jazyků bude klesat mezigeneračně, ale klesala víc, než jsme si mysleli. Tady máte, že rodiče hovoří plynně svým jazykem domorodým ve více než 90% a u těch studentů gymnazistů to klesá na, řekněme, 65%. Takže opravdu ten mezigenerační pokles je tam velký. Je tam samozřejmě plno faktorů, včetně formálního vzdělání a tak dále, ale urbanizace je jeden důležitý a druhý je jazykově smíšená manželství, což samozřejmě na té Nové Gvineji, kde typickým jazykem mluví 3 000 lidí, tak je problém, prostě k tomu dochází, kdy oba rodiče každý mluví jiným jazykem, to dítě pak se nenaučí ani jeden a prostě mluví pidgin angličtinou a angličtinou. A třeba to gymnázium, to je prostě skutečně, že jo, to je aréna, kde se lidi seznamují a tím pádem prostě to je jaksi další eskalace. Momentálně ty studenty, které jsme testovali, tak ty pocházeli ze 37% z jazykově smíšených rodin, ale když jsme se jich zeptali, jestli jejich nejlepší kamarád ve škole mluví stejným jazykem jako oni, tak 65% řeklo, že ne, čili to je indikace jaksi míchání rodinného v další generaci. No, jak to celé dopadne? No, ta Nová Gvinea je takový mix prostě pozitiv a negativ. Tady vidíte, to je promoce mladého lékaře a jeho tatínek, že jo? Takže to je vidět, že přece ta kultura je tam ještě živá. Mimochodem, ty univerzitní promoce tam jsou velmi mnohem barvitější než teda české. A když jsme se ptali těch studentů, jestli budou učit své budoucí děti domorodý jazyk, tak ti, kteří toho ještě byli schopni, kteří ještě umějí, tak řekli naprosto většinově ano. Ale ta žlutá barva, to je ano, protože je to součást mé kultury, nikoliv protože je to užitečné pro to dítě. Čili to už indikuje, že ta užitečnost jazyka je vlastně pryč. No a je to právě proto, že ty jazyky vznikly díky izolaci a tím klíčovým faktorem, který vedl k tomu, že ty jazyky přestaly být užitečné, to byl ten okamžik, kdy Novogvinejci mohli začít se volně pohybovat po své zemi, což bylo ještě v koloniální době. Prostě dřív byli fixováni v oblasti právě tím, že nejpozději přes dva sousedy byli nepřátelé, takže kmenové války všechno fixovali, takže třeba
ta Vysočina, která je 300 kilometrů od moře, tak vůbec nevěděla o existenci moře, že oni tam platili mušlemi, platili tam škeblemi, které nazývali kina, do dneška teda novogvinejská měna se nazývá kina, a nevěděli, že pochází z moře, prostě byli tam jako importovány prostě z ruky do ruky, ale nikdo nemohl od toho moře prostě cestovat do vnitrozemí, takže tím ty jazyky prostě jsou jaksi ohrožené. Takže máme teda diverzitu ještě teda konkurencí, právě jak už jsem říkal, tím, že vlastně na té Nové Gvineji nepřevládl žádný kmen a nevytvořil stát, tak to je ten důvod té obrovské diverzity. No, jinak samozřejmě, když máte někde 1000 jazyků, tak tam máte různé zajímavosti. Podobně jako když máte 1000 druhů, tak máte různé bizarní prostě ekologické evoluční věci, tak já tady jenom zmíním dvě. Zase v té oblasti, kde pracujeme, to je jazyk Jupno, tak tam se celkem nedávno, 2012, zjistilo, že my tady v Evropě, když mluvíme o budoucnosti, tak automaticky jak si budoucnost situujeme dopředu a minulost dozadu. Že? A odpovídá tomu i naše řeč těla, prostě je to automatický. Ten jazyk Jupno, tam mají minulost situovánu do jednoho konkrétního místa, čili něco jako kdyby u nás minulost byla v Brně a budoucnost v Českých Budějovicích. Jo? A my bychom byli neustále orientováni, čili bychom jako věděli, kde je Brno a kde jsou České Budějovice, a kdybychom mluvili prostě o budoucnosti, tak budeme ukazovat podvědomě na České Budějovice, do minulosti do Brna. Že jo? Takže to je jedna zajímavost. No a druhá jsou matematické systémy. Naprostá většina těch domorodých jazyků má velmi triviální matematiku, často je to opravdu 1, 2, 3, mnoho, že jo? Ale pak jsou některé, které mají podobně jako že jo, náš dekadický systém, kde je počítání na 10 prstech, tak oni počítají na různých částech těla a tím pádem mají systém s různou bází, nikoli dekadickou. To znamená, že tohleto jsou jazyky okolo spektakulárního vyhaslého vulkánu Mount Bosavi. A tam vidíte, že ty různé části těla, na kterých počítají a ten základ, který mají. Takže prostě jazyk Edolo má teda základ 17, takže když chcete vyjádřit 36, tak je to 2x 17 plus 2, že jo? A zase další jazyky mají jiné základy. No jinak, co se týče, jak ty jazyky, jak si pojednávají znalosti o přírodě, tak tady máte název pro 483 jmen pro kasuára, což je teda charismatický nelétavý pták, velmi i mytologicky důležitý z těch novogvinejských jazyků. A nicméně špatná zpráva, že teď se hodně mluví o tom, jak teda, jak si domorodé léčení a domorodá moudrost prostě nahradí formální medicínu. No, není to pravděpodobné. Ty domorodé lékárničky většinou obsahují neúčinné léčivky. Jako si dobrý botanik v tom kmeni zná a má teda lokální názvy pro asi 500 druhů rostlin, takže to je sofistikované. Nicméně problém je, my jsme třeba zkoumali primárně rostliny a hmyz v této oblasti 500x 150 km nížinného lesa a v těch jednotlivých vesnicích, kam jsme přišli, tak jsme viděli, že všichni používají strom Gnetum gnemon na pletení taštiček z líka. Stejný strom, jednoduché ověřit, že líko je dostatečně pevné, je dobré z něj dělat taštičku. Ale když jsme se zaměřili na jednotlivé druhy stromů, které používají jako léčivky, no tak stejný druh stromu, tady co jeden příklad Melanolepis multiglanduloza, v jedné vesnici nahadí ušknutí, v jiné na průjmy, v další dezinfekce rán. Prostě očekávali bychom jistou konvergenci těch znalostí, pokud by to mělo nějaký reálný základ. Nemá často a ten důvod je zjevný. Že v podstatě my teda můžeme se podívat na to trošku zase ty naše oblíbené jaksi diagramy potravních sítí nebo interakčních sítí. Pokud máte dva jazyky a řekněme, že mají stejné typy nemocí, tak ty léčivky, tohle to je jaksi legitimní biologický rozdíl. Pokud mají jinou, mají odlišnou vegetaci, no tak mohou léčit teda různými rostlinami stejné nemoci. To bylo 42% interakcí, ale pak jsou právě tyhle ty společenské problémy, že vlastně stejná rostlina léčí jiné nemoci nebo teda stejná nemoc léčena jinými rostlinami. No a pak jsou teda ty, které jsou konzistentní, těch bylo pouze 16%. No jaké jsou ty hlavní problémy? Za prvé malé populace.
a tím pádem nízký počet pacientů se vzácnějšími nemocemi. Za druhé, neznalost písma. To je velký problém, že prostě pokud máte populaci řádově tisíce lidí, no tak dřív nebo později nastane neschopná generace, že jo? My starší se vždycky myslíme, že to jsou teda ty mladší teďka, že jo? Ale prostě jednou to musí přijít, že ten nastane neschopná generace, kde se to nikdo nenaučí a tím se celá ta akumulovaná vlastně znalost ztratí. No a potom ty léčitelé jsou často charismatičtí mnohem víc než naši doktoři. A to je vlastně problém, že jo? Protože tím pádem je zvýšený teda placebo efekt a tím pádem se špatně odlišuje, která léčivka opravdu funguje, která ne. No, představte si to tak, že toto jsou velikosti typického novogvinejského jazyka. Čili si představte, že byste žili, řekněme, v tom zeleném bloku a že by veškeré medicínské znalosti byly závislé na tom, co si vaši sousedé nikoliv zapíšou, ale co si vaši sousedé zapamatují a předají další generaci. Jo? Jako těžko říct, že by toto bylo nějak konkurenceschopné moderní medicíně. Tak a finálně bych jenom řekl, že výzkum má také své vedlejší účinky. Tohle je naše hlavní základna teda na severní pobřeží Nové Gvineje a takových tropických stanic je teda po různu několik v tropech. Oni vlastně trochu fungují jako určité výsadky jaksi jiné kultury, ať už teda vědecké nebo jako širší. Já bych rád viděl, aby spíš to byly jaksi průchodné, oboustranně průchodné dveře mezi kulturami. Tady zase třeba ta naše stanice, o které jsem hovořil, tak tady slouží prostě botanickému školení. Jsou tam studenti budějovičtí, novogvinejští. Kdo z vás tady botanik zná Honzu lepše, tak ho tady vidíte ještě, jak školí. Mimochodem, ta naše stanice je zcela jako... je zcela teda přístupná pro vozičkáře, jak jsme si letos ověřili. A potom teda zase ty naši domácí botanici, tohle to je tým, který celý rok pracoval, aby udělal tu inventarizaci těch 288 tisíc druhů stromů, jedinců stromů. No a řada z nich dělá mechanické práce, prostě měří průměr stonku, ale jak si vykrystalizují nadaní botanici, kteří se potom stanou skutečně jako vlastně mezinárodně kompetitivními znalci teda místní flory. No a potom teda tato věda, kterou my v té vesnici děláme a která samozřejmě přináší zaměstnání, přináší jaksi zajímavosti a tak dále, no tak vedla třeba k tomu, že teda se rozhodla ta vesnice nepozvat těžaře dřeva, na rozdíl od všech sousedů, a tohle to je teda internetová mapa ztráty lesního porostu a tady vidíte, že vlastně máme 10 000 hektarů chráněnou oblast, uprostřed je ta 50-hektarová plocha, která ji vlastně udržuje finančně a společensky. No pak samozřejmě na té hlavní stanici různé tréninky, jak domorodé, tak i zahraniční. No a taková zajímavost, že jo, kde studuje většina doktorských studentů biologie z Papuji Nové Gvineje, není to na Papuji Nové Gvineji, tady máte nápovědu a v podstatě... Více než 50% všech postgraduálních magisterských a doktorských studentů biologie na Papuji Nové Gvineji trénují Češi. Že jo. Takže to je taková jako anomálie trochu, ale zároveň, že když se to vezme, tak Nová Gvinea má 5% světové biodiverzity, a čili nám to otevírá i dveře do řady jaksi mezinárodních struktur, nejenom vědy, ale prostě i jako ekonomie a tak dále. Takže prostě máme roli prostě XPRIZE, to je prostě soutěž soukromně financovaná milionáři, která třeba teď rozděluje 10 milionů dolarů na nejlepší studium biodiverzity, tak my jsme v porotě, jsme teda v té Radě Evropy pro výzkum, máme velký vliv na design teďka nového projektu těžby zemního plynu na Nové Gvineji od Total Energies, čili řekl bych, že náš tým z hlediska vlivu na těžbu fosilních paliv, tak jsme pravděpodobně v Čechách na druhém místě hned po panu Křetínském. Takže to má i takovéto jaksi vedlejší účinky.
No a skončil bych tedy historkou z terénního výzkumu, jak jsme zavedli novou měnu a kapitalismus na svazích hory Mount Wilhelm. To je nejvyšší teda hora Nové Gvineji, velmi impresivní, 4500 metrů a my tam děláme výškový gradient, jak se mění druhy, to je na zcela jinou přednášku, nicméně máme tam 8 stanic, které jsou po 500 výškových metrech až teda k hranici lesa 3700 metrů. A před pár lety jsme tam měli potřebu několik měsíců monitorovat hmyz a rostliny současně na všech těch 8 stanicích. Tak jsme tam postavili takovéhle jednoduché tábory. Naši zaměstnanci tam byli umístěni, zaměstnali místní. Nicméně problém byl s tím, jak je platit, že jo? Protože byl problém, že když přijdeme s pokladničkou, no tak budeme jaksi otevření jaksi různým přepadením. Takže jsme vysvětlili, že každý dostane účtenku, která bude očíslovaná, že monitorovaná a až bude projet u konce po těch 2 měsících, takže přijedu teda osobně s velkým pytlem peněz a s ozbrojenou ochranou a proplatím jakoukoliv účtenku, která bude legitimní komukoliv. Že jo. Tak to nakonec bylo přijato, také se tak stalo, že jo. Přijel jsem skutečně teda s doprovodem, bylo tam velké srocení lidí a já jsem na každé té lokalitě čekal, že tam bude zástup desítek lidí, který jsme různě zaměstnávali, každý bude mít 3-4 účtenky, dostane 200 korun a odejde, že jo. A tak to i většinou bylo, proto jsem taky měl hodně drobných, ale pak se tam vždycky objevilo několik málo lidí, kteří měli až stovky účtenek a účtovali prostě 10 000 korun, což bylo ty účtenky byly legitimní, ale vrtelo mě hlavou, co teda se stalo, tak jsme zkoumali a zjistili jsme, že vlastně ty naše účtenky se staly zcela standardním oběživem na svazích Mount Wilhelm. Prostě lidé, kteří ji dostali a chtěli si hned něco koupit ve vesnickém obchůdku, no tak taky použili. Ty majitele obchodu ji brali, ale za cenu menší než nominální, takže potom teda proplacením získali teda jistý zisk. Ty účtenky kolovaly, my jsme je měli označený i odkud pochází, čili víme, že kolovaly i mezi těmi výškovými vesnicemi. Některé byly dokonce ukradeny, ale teda ty zloději se neodvážili potom jako přijít a teda nechat si je proplatit. A dokonce tam byli i lidi, kteří měli příbuzné ve městě, kteří vydělávali prostě mzdu a měli teda přístup k hotovosti. No a z nich se stali bankéři, kteří začali cíleně skupovat ty účtenky až teda za tak málo jako 70% nominální ceny. No a pak je teda u nás se ziskem proměnili. Takže vlastně nakonec během těch 2 měsíců zhruba 50% všech účtenek skončilo jaksi koncentrací kapitálu v rukou těch několika málo lidí. Takže tak jsme tedy založili kapitalismus pravděpodobně k malé potěše jaksi sociálních vědců a antropologů na svazích Mount Wilhelmu. Tak, tohle všechno samozřejmě je děláno s velkým počtem jak novogvinejských, tak českobudějovických kolegů a teda našich sponzorů, takže děkuji za pozornost. Také děkujeme a otevírám diskusi. Když se přihlásíte, přijde vám mikrofon. Tak. Funguje. Já možná začnu, teda jsem zvyklý z biologických čtvrtků ptát se jako první, co by moderátor. K tomu na začátku přednášky si povídal o Jensen-Conneyově efektu a ty jsi to tak jakoby prezentoval, že ty jsi tam ukázal ten výsledek s tím hmyzem, že to je jakoby ono. Což mě, že to je ten faktor, který vlastně ovlivňuje to, jo, že prostě se namnoží ty přirození predátoři, což je ten hmyz, ty nějak teda potlačují ten dominantní druh a tím tam vlastně se udržuje ta diverzita, ale za prvé ten efekt mě nepřišel nějak zvlášť silný. Za druhý jsem si myslel, že ten hmyz právě není dobrým kandidátem pro tenhle efekt, protože aby to fungovalo, by to mělo být velmi silně druhově specifické, což ten hmyz nakonec na základě i tvých výzkumů jako není. Tak to je druhá věc. A třetí věc je, že se často říká, že jsou to spíš ty houby. Tak jak to je? Je to obojí a hodně to záleží na situaci.
v podstatě že ten kaučukovník, to byly ty houby a ty houby jsou, já bych řekl, ty jsou obecně lepším kandidátem. Tam je trochu problém, spíš teda experimentální, že když postříkáme opakovaně vegetaci insekticidem, tak hmyz zmizí. Když postříkáme půdu fungicidem, tak houbičky nezmizí, ale některé zmizí a některé začnou růst místo nich. Takže tam je jako spíš jako technický problém to opravdu izolovat. Hmyz obecně není příliš specializovaný, ale ty semenožravé druhy jsou. To znamená, že tam jako nejlepším kandidátem jsou právě ty semenožravé druhy, spíš než ty, co žerou na listech, to máš zcela pravdu. Takže já bych řekl, že rozhodně jsou situace, kde ten hmyz je důležitý, ale kdybych teda měl ukázat na jednu skupinu, tak to budou ty houby. Ano. Tamhle. Už tam letí mikrofon, ho tady podaj. Dobrý večer, děkuji. Já bych měl související otázku, jestli u tohle mapování těch bíložravých druhů hmyzu a u těch stromů dochází, nebo jestli počítáte s nějakým fluktuacím té populace toho hmyzu a co to případně znamená pro ta primární data, nebo jestli třeba to opakovat. Děkuji. První věc je sezonalita. Tak sezonalita v těch oblastech, kde pracujeme my, které jsou jako trvale s přebytkem srážek, tak ta většinou není tak důležitá. Ten hmyz tam má jako překrývající se generace. To znamená, že u většiny hmyzu v jakýkoliv okamžik najdete všechny stádia od vajíček přes larvy po dospělce. Prostě ty populace se překrývají, takže ten hmyz tam je pořád. Samozřejmě jsou výjimky. Někdy ten hmyz má schválně jaksi synchronizované líhnutí kvůli páření, takže třeba některé cikády tímhle způsobem se líhnou jako náhodně, nebo ne náhodně, ale synchronně. A potom teda meziroční variabilita, to je další věc. My vlastně teď máme velkou diskuzi tady, jak ubývá hmyz v Evropě, tak je otázka, jestli ubývá i v tropech. On totiž v tropech vlastně nikdo ten hmyz takhle vlastně nemonitoruje, protože to je hrozně moc práce. A já mám kolegu Ivese Baseta, který tohle dělal 10 let, prostě monitoroval nějaké samotářské včely v Panamě a pak to publikoval. No a jako já jsem ho trošku naštval tím, že jsem shrnul jeho článek větou za 15 let se u samotářských včel v tropickém lese nestalo vůbec nic. Jo, a v podstatě zase tady musíte mít, opět nechci tady mít národní stereotypy, ale zase není úplně náhodou, že na ten pokles hmyzu přišli v Německu, protože ten vyžadoval opravdu nesmírně pečlivé a nudné sčítání obrovského počtu hmyzu s velkou pravděpodobností, že se na ní zajímavého nepřijde. To byla vlastně velká jako klika vlastně, že přišli na velmi zajímavý a důležitý výsledek, ale takže jako je to součást, my jsme taky měli vlastně případ, že teď jak se hovoří o tom, jak hmyz teda mění své rozšíření, jak leze do hor tím, jak se otepluje, tak u nás to je zcela zjevné a my tady máme výborné monitorování motýlů v České republice a tam se to nechá prostě za těch 50 let jako zjistit. No, nicméně z těch tropů, tam je problém, že ten hmyz nemá latinská jména, že jo? Tam jako my si uděláme referenční sbírku a máme třeba, teď už máme i sekvence, jo? Ale prostě, když někdo udělal nějaký starý entomolog, udělal pozorování před 50 lety, no tak vlastně my to nemůžeme ty druhy jako vlastně spojit s tím, co máme dnes. Čili tam byl jako jeden článek z Mount Kinabalu z Bornea, kde se ukázalo, že po 45 letech ten hmyz vylezl o asi 30 metrů výškově v průměru. A bylo to proto, že to dělal entomolog, který v mládí jako doktorant to udělal a pak po 45 letech ještě měl tu původní sbírku, udělal to znova a zreferoval to. No, nicméně to všechno pokazil náš kolega Robert Tropek, který ukázal, že 35 metrů vůbec nic neznamená z hlediska sezonality hmyzu, který leze nahoru a dolů zcela pravidelně a tohle to bylo uděláno prostě jednou. Takže je to problém. Už to nesu.
Malinka, skvělá přednáška, to už jsem úplně nadšený. Jednak jsem chtěl říct, že ten experiment se zavedením kapitalismu na svazích hory Wilhelm bude pokračovat i po téhle přednášce. Nám zatím nepodařilo uzavřít smlouvu se správou Pražského hradu, takže za tu přednášku dostaneš několik pěkných účtenek s mým vlastnoročním podpisem. To je poznámka. Otázka je, on Jurajde vyrušoval, takže já jsem úplně nepochopil ten rozdíl mezi tou diverzitou v tropech a tady u nás. Je to tím, že máme méně hub a méně hmyzu, takže nestačí požrat ty ostatní rostliny, nebo kde je ten rozdíl, teda proč máme tu druhovou? Mm-hmm. A poslední otázka je, co to je za Wilhelma, co mu patří ta hora? Ano, tak... Já bych řekl, že ano, tam vlastně, to jsem úplně jaksi nerozvinul, tam spíš to bylo tak, že vlastně ten mechanismus je stejný, že ty kůrovci u nás prostě jsou ten problém, protože vlastně fungují jako Jensen Connell a u nás to, že máme tak málo druhů, je spíš teda otázka jaksi toho zásobníku, je to otázka filogeneze, prostě, že u nás těch druhů ten zásobník je vlastně malý, takže... Do jisté míry prostě, když jsou tam najednou ty světliny, které způsobí kůrovec, no tak u nás se do nich jako zregeneruje stejný druh stromu, že na Žofině je tam ten buk a tak se tam zregeneruje ten buk. Zatímco v těch tropech, jak je tam ten zásobní druhů, stovky druhů, tak prostě se tam udržují ty jiný druhy. Potom teda... Jo, Wilhelm, tak to je císařovna Wilhelmína, že jo, to byla ještě německá kolonie, on taky Madang se jmenoval původně Alexis Hafen, ale to už teda domorodci považovali za trochu příliš, že jo, tak jako ho změnili, ale řada těch, jo, Bismarckovo moře zůstalo Bismarckovo moře, takže tam jako, to je trošku odbočka, ale na té Nové Gvineji jako takový ty... mindráky z koloniální doby prakticky neexistují. Jo? A má to své důvody, prostě jednak tam ta kolonizace byla mírná, protože přišla až v osvícenější době a navíc teda nepronikla hlouběji než 5 kilometrů do vnitrozemí v té původní teda jako německé formě, kdy ještě nebyla tak osvícená, takže tam bych řekl, že některé teda ty místní názvy jsou ponechány, některé se změnily. Jan Turek, CTS. Mám jenom poznámku k tomu kapitalismu. Já si myslím, že Papuánci mají docela jako rozvinutý smysl pro kapitalismus. Doložil to už profesor Leopold Pospíšil, který se věnoval kapaukovcům v 50. a 60. letech minulého století. A právě z jeho výzkumů, které byly zaměřeny především na jejich právní systém a řekněme ekonomické vztahy, vyplývá jasně, že znají půjčky, že znají úroky a že jsou v podstatě velice dobří obchodníci, i když to všechno většinou proběhlo v mušlích, případně v korálcích, které jim on dovezl. Ale pro kapitalismus zjevně mají svůj přirozený smysl. Ano, Pospíšil má trochu štěstí, že teda fungovalo generaci dříve, jinak přišel pod stejnou kritiku, jak si tak jako Napoleon Chagnon, že jo, ale tam bych řekl, že zase je velká rozmanitost, a která zase se vztahuje na populační hustotu. Jo, prostě ty vysočiny a v nížinách ty hustěji zalidněné oblasti, zejména kolem velkých řek, mají mnohem větší jako prostě smysl pro teda, řekl bych, kapitalistickou aktivitu, než zase ty nížiny. Prostě tam je opravdu gradient. Že, takový ty, že Trobriand Islands a ty nížiny, tam jako jsou lidé velmi mírumilovní, ale až do té míry, že vlastně nic nedělají. Jo? A naopak v té Vysočině, tam jako ta intenzita prostě roste směrem vlastně od východu na západ a až teda do úrovně teda v těch opravdu nejzápadnějších částech, kde už jako zase to kontraproduktivní. Jo, kde už prostě ta intenzita jako se prostě zabíjí tam moc lidí, že jo. A třeba zrovna ta univerzita v Goroce, kterou jsem vyjmenoval, to je vlastně na tom gradientu, to je hranice univerzit,
Jo, to je poslední univerzita směrem na západ. Všude dál už potom jsou školy jako vypalovány během kmenových válek, takže se neudrží. Čili ta univerzita jako to je ta poslední výspa. Čili tam je tady ten gradient. Takže ano. A má to i svoje následky. Že? Třeba ty lidé z Vysočiny se hodně uplatňují v hlavním městě Port Moresby, který je původně teda nížiné a vede to k různým třenicím, protože oni celá přirozeně jako biznismeni jsou tam úspěšnější než ty jako místní a to samozřejmě vede k určitým problémům taky. Takže to je zajímavá jaksi zase sociologická situace, ano. Profesor Jurajda? Jo, to je ten natvrdlej. A tak je to ze Švejka, že? A já to zkusím ještě jednou tu otázku. To, že ten potom kůrovci to nemá kdo jiný nahradit, než to, kdo tam je, ta téměř monoklon, že ten zásobník je malý, to už je v situaci, kdy už tam máme těch 98% těch buků. Tak proč jich tam máme těch 98%? Je to tím, že... A já jsem pochopil z té přednášky, že do nějaké velké míry je to rovnovážný stav, máme velkou diverzitu stromů, tak taky hmyzu, ale že to není všechno a že ta hypotéza vysvětluje jenom částečně něco, protože ne pro všechny stromy to funguje, takže tam musí být ještě něco jiného. Tak znovu se vracím k té otázce, jestli teda to není tím, že tady je sucho a zima a proto ty houby nejsou tak účinné. A protože jsem ten ekonom, tak jenom dvě interakce s tím mým oborem. Část ekonomů studuje takzvaný parochiální altruismus, že vlastně, když zažiju ve svém formativním věku konflikt, válečný nebo násilný, tak potom jsem více prosociální uvnitř své skupiny, uvnitř svého kmene a více antisociální mimo ten kmen, tak jestli třeba není možné pozorovat v té velké jakoby diverzitě napříč kmeny, to, že když se někde podaří jednu, dvě generace udržet jako mír, že potom je možné víc ty kmeny jako slučovat. A podobně u té kulturní identity, tak vlastně ekonomové ukazují, že mezigenerační předávání identity, třeba etnické nebo náboženské, že jako interakuje s tím, jaké to má ekonomické náklady. Že předávám tu kulturu a třeba to jméno, řekněme třeba ve Francii, předávám to muslimské jméno častěji tam, kde je menší diskriminace muslimů na trhu práce. Tak jestli vlastně jak se tam měli to, že předávám to, tu řeč svojí, protože vím, že to moje kulturní identita, jestli to třeba neinterakuje s tím, jaké uplatnění potom můžou ty děti mít, jestli ta investice do toho nějak odpovídá tomu, jestli můžou jít právě na tu univerzitu nebo ne. Mm-hmm. Takhle, k těm stromům. Tam jsou vlastně dvě separátní otázky. První je teda jako evoluční proces speciace a vymírání a tím pádem, jaký je vlastně ten regionální výsledek, kolik druhů existuje v tropech, kolik druhů existuje u nás. A to je vlastně to, co jsem tady vlastně pominul. Jo? A pak teda, když už máme těch hodně druhů, no tak je další, a to je ekologická otázka, jak teda se udržují v tom ekosystému pohromadě. Že? A to jsem tady vlastně o tom jsem hovořil. A v podstatě ta speciace, to je jiná věc a tam teda, já bych řekl, že to je ten hlavní rozdíl, že v těch mírných pásmech, kde byly ty glaciály, že jo, a kde prostě nebyly ty možnosti speciace tak velké, tak proto ten zásobník těch druhů je mnohem menší. Ale ten mechanismus bych řekl, jinak samozřejmě další možnost je, a to je rovněž hypotéza, že teda někteří ty patogeni a predátoři nejsou tak účinní v temperatuře jako v tropech, prostě protože už tady máme sezonalitu, že tak ta to vždycky nějak jako zařízne, že jo, takže to bych nevylučoval, ale jinak ten Jensen Connell, ten mechanismus jako takový, ten byl dokumentován i v mírném pásmu, takže ten funguje i tady. No. A potom teda k těm otázkám sociologickým, tam bych řekl, my jsme teda, ano, tam jeden problém s těmi domorodými jazyky je, že momentálně že ta vlastně prestiž nebo jak si ta budoucnost dětí z pohledu rodičů, ta je dost svázaná s angličtinou. Celkem logicky. Čili vlastně ten domorodý jazyk je jako na jednu stranu jako vlastně navíc, z hlediska, že třeba tam byly protesty proti snahám zavíst výuku v prvních třídách základní školy v domorodém jazyce, protože se rodiče báli, že to teda vlastně ovlivní teda kariéru dětí, protože pak nebudou mít dobře anglicky. Na druhou stranu zase je pravda, že v některých těch vesnických společnostech hlavní diskuze, hlavní interakce probíhají v tom domorodém jazyce, takže člověk, který ho neumí, vlastně je vyloučen.
Musí se kvůli němu prostě přepínat do pidgin angličtiny, takže má to určité náklady společenské, prostě už v tom prostředí je nějak handicapován, takže bych řekl, že tam budou asi určité jako rovnováhy. A navíc my jsme teda viděli i velké rozdíly jaksi ve vztahu k tomu jazyku a kultuře mezi jednotlivými těmi společnostmi, které nebyly úplně jednoduše vysvětlitelné. Jo, někdy by si člověk myslel, že ty odlehlé komunity jsou tradičnější a tím pádem ten jazyk mají lépe ošetřený než ty, co jsou třeba, kde lidé už dojíždějí do práce, do města. Není tomu vždycky tak, takže... A pak ještě jste měl jednu otázku a nevím, jakou. Nebo... Jo. Ty konflikty, no tam... Tam bych řekl, tam určitě teda existuje jako společenská tradice regionální, kde opravdu ta úroveň těch konfliktů jako je jiná a lidi si přinášejí, když třeba migrují do měst, do nížin, tak si přinášejí sebou. Jak je to vlastně dáno společensky, tam to může být i geneticky vlastně částečně. Jo? Tam jako mimochodem ty populace jednotlivý Novogvinejců jsou geneticky velmi odlišné. Tam ta izolace byla jako zjevně dost intenzivní. Takže jako určitě nějaká jako dědivost tam je, ať už teda společenská nebo genetická, ale jinak těžko říct, jak teda... Třeba zrovna teda na té mezigenerační úrovni bych řekl, těžko říct, jak to teda variuje. No. Tam teda jako vlastně jeden příklad bude Bougainville, že jo, kde byla vlastně velká hladina, to vlastně byla civilní válka, takže občanská válka, takže tam byla jako velká úroveň násilí, která teď už jako není, čili tam můžou být zajímavý mezigenerační teda procesy. Ale já o tom moc nevím. Já bych navázal na tu jazykovou diverzitu. Chtěl jsem se ptat, na kolik ty jazyky, když je tam tolik, jsou třeba navzájem srozumitelný? Protože předpokládám je něco jiného, když jako Čech mluví se Slovákem a Polákem, než třeba když se Čech bude bavit třeba s tím Němcem, když teda navážu na ty kulturní stereotypy. A pak zároveň vůbec jako celková ta filogeneze, jako jestli třeba patří do stejných jazykových skupin, úplně jako se nejsem jistý, jestli tam jako teda vzniká z nějakého jako primordiálního jazyka. A pak teda nevzniká tam třeba nějaký jejich nový jazyk, něco prostě ve stylu, myslím, že malajštiny, která je vlastně poměrně uměle vytvořená, která by nahrazovala tu pidgin English. Mm-hmm. Ano, tak zaprvé ty jazyky jsou mimořádně rozmanitý a v podstatě ty rodiny jazykové na úrovni indoevropského jazyka, těch je tam asi 12. Jo? Takže ta vyšší úroveň je stejně rozmanitá jako ten počet jazyků. A řekl bych, že v těch novogvinejských poměrech by čeština a slovenština nebyly klasifikovány jako dva jazyky. To by byly skutečně spíš teda nářečí. Takže ty jazyky, ano, ty sousední často jsou částečně srozumitelný, ale jinak je to naprosto velká škála a obecně bych řekl, většina těch kombinací jazyků není vzájemně srozumitelná. On to člověk trošku vidí i tam vlastně další věc je, že ty jazyky nejsou v naprosté většině kodifikovány. Ty prostě nemají zatím psané slovníky, že lidi nepíšou v domorodém jazyce. Jo, jako dokonce i ty studenti, jak my jsme je vlastně testovali, že měli test, měli pojmenovat v domorodém jazyce 24 části těla od jako jednoduchých po složitější. A to byl ten index toho, jak ten jazyk umí. Pak ještě teda se sami hodnotili, ale tohle byl ten test. A oni jak to, a ten student, který to dělá, Alfred Kick, ten mluví jazykem Melpa, který je jeden z těch větších, a tak ten jako mohl udělat jako detailní analýzu. A jestli si to dobře vzpomínám, oni prostě ty studenti vyprodukovali nějak asi 67 variant názvu pro oko, že jo, který byly různý spelling, že jo, prostě že různě to psali, protože prostě nebyli zvyklí to psát, jo, takže ty jazyky mají i tenhle ten problém. A
tam vlastně největší projekt je překlad Biblí do všech jazyků, že jo, překlad Bible. A tak když člověk srovnává ty jednotlivé překlady, no tak to jsou jako zcela odlišné jazyky. No a k té otázce na malajštinu, to, ta pidgin angličtina, to je vlastně ono, že ono, to pidgin vlastně to není jako primitivní zjednodušená angličtina, to je v zásadě kodifikovaný jazyk, který má dokonce jinou gramatiku než angličtina, akorát, že většina té lexikální zásoby je teda z angličtiny. Takže ta funguje jako vlastně, to je vlastně kreolský jazyk, který takhle funguje. Takže to už tam vlastně vzniklo. Moc děkuji, Šoltisová, UOKB, VŠHT. A já mám vlastně doplňující dotaz a ten se týká vlastně, jestli existuje na Nový Gvineji alespoň skupina lidí, která by se zabývala jakousi konzervací významu, slovníkového významu. Tedy, že vlastně každý ten jazyk bude mít asi různá vyjádření pro třeba i běžnou věc, nebo já nevím, jako jsou barvy, láska a podobně. Tak jestli, byť tam není žádná, nebo byť tam je minimální psaná forma, tak jestli se zajímají o to, aby došlo k nějakému jako ucelení významu, které vlastně v té své geografické poloze mají. To je tedy sociologická otázka, pak bych měla ještě biologickou, trochu kliše tedy, nicméně, jak se to má s biologickou, jestli jste se setkáváte s úhyny organismů na Nový Gvineji. A potom ještě sociálně biologická, vy jste vlastně jmenoval jeden podnárod, který se zabývá právě, nebo ho zajímá rozmanitost na Nový Gvineji, nicméně jestli je to trochu plošnější, jestli je tam vícero sociálních skupin, které by se zajímaly o biologickou rozmanitost. Mm-hmm. No tak tam, to je zajímavé, že vlastně, když se podíváte na domácí scénu, tam vlastně je to tak, že třeba z hlediska zájmu o biologickou rozmanitost a ochranu přírody, tam jsou jaksi tradiční společnosti, které jako chtějí nějakým způsobem, aspoň částečným, jaksi oponovat změně a uchovat tu tradici. A potom teda je tam vlastně kruhem, jsou tam lidé, kteří jsou podobně jako v Evropě, že urbanizovaní, vzdělaní, a jdou na tu ochranu přírody jako z toho té perspektivy teda vlastně jako vlastně těch jaksi nenutně biologů, ale prostě už jako takového toho jako vlastně té střední třídy, že jo, i jako mentálně prostě. A tyhle ty dvě vlastně části se tam nějak tak jako koexistují a často i spolupracují. Ale co je tam nápadné je, že ta sféra ochrany přírody a dokumentování přírody je mnohem více rozvinutá než ta sociální nebo ta jazyková sféra jako dokumentování a případně i nějaké prostě záchrany jazyků. A mně to úplně není jasný, jako proč to tak je. Samozřejmě existuje vliv mezinárodních nevládních organizací, vliv nás, biologů, co tam jezdíme, ale to též platí i o antropologích a přesto teda ten rozdíl je nápadný. Jo? Takže tam ta jako domácí práce jako lingvistická je velmi omezená a není mně úplně jasné, proč mohlo by to být jinak. A takových těch opravdu, třeba vím jenom o jednom jazyku, který má opravdu velmi solidní tezaurus, který prostě má i vysvětlení, že jo, interpretaci pojmů a všechno, že jo, k tomu, nějaký ty legendy k tomu a tak dále, tak jako já vím o jednom a to je práce, celoživotní práce vlastně australského lingvisty, který spolupracoval s těmi mluvčími jazyka a prostě po asi 30 letech prostě vydal ten tezaurus, takže tam jako jsou opravdu velké teda díry. Co se týče vymírání živočichů, tak ta Nová Gvinea je zatím velmi optimistická krajina pro studium. Tam, řekl bych, asi 70% té krajiny je pořád ještě velmi jako v přírodním stavu, takže pokud tam došlo k nějakému vymírání, tak není dokumentováno, ale řekl bych, že zatím ne, tím nechci nějak snižovat potenciálně rizika, že jo, ale to je zatím velmi, velmi jaksi příjemná oblast pro práci.
Tak náš čas už se chýlí a budeme moci diskutovat ještě dále. Já bych teď ukončil diskusi a předal slovo paní Volfové. Dobrý večer. Ještě jednou moc děkuji za úžasnou přednášku, bylo to fascinující. A náš večer ale ještě nekončí. Já bych každopádně moc ráda poděkovala teda kolegům z Karlovy univerzity a Ústavu organické chemie a biochemie, že jsme společně dali dohromady tento večer. A protože zahajujeme tento nový cyklus, tak jsme pro vás připravili takovou malou číši vína, malé občerstvení, u kterého ještě budete moci diskutovat jistě řadu podnětů z dnešní přednášky, takže bych vás poprosila, tam ty dveře za vámi se za chvilku otevřou a budete mít možnost vstoupit do prostor, které jsou vlastně pro veřejnost nepřístupné, takže jste jedni z prvních, kteří to takhle budou moci využít. Tak ještě jednou děkuji a budu se těšit případně na 6.12. na další přednášku a ty rezervace budou otevřeny počátkem příštího týdne. Děkuji vám.